My jsme teď ve spojení s místopředsedou hnutí ANO Radkem Vondráčkem. Dobrý podvečer. Pane Vondráčku, jistě jste poslouchal ten briefing. Co na to říkáte? Uspokojilo vás to vysvětlení? Ještě jednou dobrý den. Poslouchal jsem pečlivě a určitě budu výrazně kratší než pan ministr. V podstatě až na základě nějakých doplňujících dotazů se vůbec vyjádřil k té nahrávce. My jsme si vyslechli, podle mě úplně zbytečně, asi čtvrthodinový monolog na téma, co bylo špatně na úřadech práce, ale k obsahu nahrávky se pan ministr nevyjádřil vůbec, že prý neslyšel. Tak potom k čemu ten tiskový briefing? Podstatné je, co je obsahem té nahrávky. My už dneska víme, že se tím bude zabývat orgán činný v trestním řízení a bude se zabývat tím, zda tam byla nebo nebyla nabídnuta nějaká výhoda, nějaká finanční částka, zda tam byla nějaká forma třeba útisku nebo snad i náznak vydírání, protože pan ministr se nevyjádřil, kdy toto všechno nastalo. My vlastně nevíme, kdy byla ta nahrávka, jestli předtím, než začaly ty služební hodnocení nebo až poté. No to on pravděpodobně neví také, odvota. Ale pane Vondráčku, prosím, pravděpodobně. Ale to je podstatné potom pro ty orgány činné v trestním řízení, takže já můžu jenom konstatovat, bude to vše zkoumat tuto chvíli policie. Já Dobrá. Nejsem soudce. A výzvy, k odstoupení, k rezignaci třeba z vašich úst jsme ji neslyšeli. No, já vám akorát budu komentovat. Přicházela tato koalice s velkou pompou a velkými sliby o politické kultuře a toto už je několikátý případ ministra, kdy dokonce je šetřen policií a nic se neděje. Tak ať si každý udělá u obrazovky obrázek sám. Přesto se ještě zeptám. Třeba váš kolega Karel Havlíček už médiím řekl, že by měl ministr odstoupit. Ministr považuje tyto výzvy za absurdní. Co vy na tohle říkáte? Nevím, jestli dělá dobře pan ministr Jurečka, když používá termíny, jako je absurdní. My tady máme nějakou nahrávku, tam má nějaký obsah. Když si ji pustíte, tak je tam skutečně podezření z naplnění nějaké skutkové podstaty a pořešit to šmahem, že je to absurdní a že nic takového ani neplánuje, tak mě to nepřekvapuje. Já už jsem o téhle koalice zvyklý na všechno. Nicméně ale, vy osobně se tedy k té výzvě k rezignaci nepřipojíte? Já se přiznám, že jak z hlediska toho svého právního vzdělání, já ještě teďka analyzuji, co v té nahrávce je, ale jestliže by měl dodržovat to, co jsme poslouchali roky o politické kultuře i pan ministr Jurečka, tak by měl na svoji funkci rezignovat a počkat do okamžiku, kdy se očistí. Tohle jsme tady poslouchali několik let neustále po sobě. Pane Vondráčku, já vám děkuji za váš čas a díky za vaše názory. Naschledanou, děkuji.